Tak, dobrý večer, vážení přátelé, vážení posluchači. Já vás vítám u dalšího dílu vysílání pořadu Biznis Jakuba Hermánka. Máme neděli 4. dubna 2021. Máme Velikonoce, to je super. A mým hostem je Petr Kovařík a já se s ním budu povídat o jeho čokoládovém biznisu a všech věcech, které s tím souvisí. Dobrý večer, Petře. Dobrý večer, já vás zdravím, Jakube. Tak, výborně, děkujeme, že tu jste. Vítám i posluchače, vítám všechny, kteří se chtějí zapojit do diskuze, ať klidně zvednou ruku, přihlásí se a diskutují s námi, kladou otázky, my to nahráváme a posléze, když se to všechno podaří nahrát, si to dáme na můj YouTube kanál Business Jakuba Hermánka, kde to bude k nějakému poslechu i nadále. Tak, to jsou asi všechny informace na úvod. Máme na to 45 minut, to jsem tam tentokrát zapomněl napsat do toho popisku. Takže doufejme, že to v těch 45 minutách všechno dostatečně probereme. Pojďme na to, Petře, jak se daří vašemu čokoládovému biznesu? No, to je otázka asi na delší rozhovor než na 45 Aha, minut. takže stačí jedna otázka, máme odpracováno, výborně. No, to byla asi škoda zase jenom bavit o čokoládovém biznesu. A co bychom ještě tak jako měli jako dneska stihnout? My jsme si to úplně jako nepřipravovali nějak formálně, já jsem tomu nechal otevřený prostor, tak o čem si ještě můžeme povídat, kromě čokoládovým biznesu? Tak já kromě čokolády se věnuju pořád mý knize a taky jak chceš Česko v naší iniciativě. A v podstatě zjišťuju, že všechno je společný. Jo. To je teď děje, tak je důsledek nějakého nastavení, který jsme si buď to představovali, že nějak je, anebo si to stále ještě představujeme. A tak jsme to prostě jako předtím měli třeba i ve firmě, protože jsme měli. Nějak nám to vypadává, problém s mikrofonem nebo co? Teď něco říkejte, teď to vypadá dobře, no, ale občas tam zachrastí a neslyšíme vás. Tak ale Zajímavý. zajímavý, no, přesně tak. No, celkově ta doba je zajímavá, že když to Jo. stáhnu na tu dobu, ale Ano. samozřejmě čokoláda je tím hlavním pohonem a věc, Dobrý. kterou se zabývám nejvíce, takže Jasně. určitě Tak kterou se pokusím odpovědět. já to zkusím nějak jako nastrukturovat do nějakých jednodušších otázek. Nejdřív bych se podíval na nějaký základní informace k tomu biznisu, jak se daří, nedaří, jaký jsou plány do budoucna. A pak bych se podíval trošku na ten širší pohled z toho společenského hlediska, z filozofického hlediska, z té další role, kterou máte. Jo, jestli to můžeme takhle pustit. Dobře, tak jenom aby jsme si teda řekli, udělali představu, jak teda se tomu čokoládovému biznesu daří. Pojďme si říct, jak to bylo předtím, než vypukla pandemie a co s tím udělala pandemie a kam vás dostala. To se dá asi tak nějak jako v několika větách jako říct, jako zhruba. My máme takový menší handicap. My jsme nevybudovali naši firmu na český klientele. Jo, my jsme už od roku 2011 dělali produkty, věřím, velice kvalitní, ale necílili jsme jenom na českou klientelu, ale víc jsme cílili na turisty centru Prahy, na lidi, kteří jezdí do zahraničí a chtějí koupit kvalitní dárek. Dodávali jsme to do dutyček, do hotelů pětihvězdičkových, dodávali jsme to na různé eventy, děláme to jako zakázkovou výrobu pro velké korporáty. Takže vlastně jako český konečný zákazník se k naší čokoládě dostává velice sporadicky a díky tomu, co se stalo, jelikož jsme v centru Prahy a nezmínil jsem teda ještě export jako Japonsko, Německo, Oman,
my třeba máme vlastní obchod, a kde se strašně zdražila logistika, tak vlastně ten český zákazník se k nám standardně nedostane. Ať už je to kvůli ceně, ať už je to kvůli uvozovkách nedostatečnému marketingu, takže my bychom nikdy nevybudovali takhle velkou firmu, kdyby jsme byli závislí jenom na českém zákazníkovi. Takže jste to uvedl jako, že to je handicap, že jste to budovali vlastně ne na českém zákazníkovi, ale na té zahraniční klientele. No v nynější dobu. Před rokem a půl určitě handicap nebyl a dávalo nám to svobodu a možnost v podstatě inovovat a vyvíjet nové produkty, které vlastně nebyly podmíněný tím, že si český zákazník musí oblíbit, ale potom je vlastně měl k dispozici ke koupi. Každopádně v tuhle tu chvíli teď to je tak, že firma, která měla 80 milionový obrat, není vlastně jako nemá reálnou šanci udělat stejný obrat z tak malý komunity český, kterou jsme měli do té doby, anebo kterou jsme si teď během té doby covidové vybudovali. No tak to je asi logický, to je asi jasný, ta situace je taková a no, takže vás to, takže jste to budovali pro zahraniční klientelu, stalo se to, že ta přestala se objevovat v Praze a ve vašich obchodech. Co to teda udělalo s tou vaší firmou a jak jste se s tím poprali, nebo jak se s tím perete do teďka? My jsme v podstatě měli na skladě zboží asi za 20 milionů. Možná ne, možná za 15. Takže na začátku té krize byl asi největší problém, že máte určité závazky, z kterých máte vyrobené zboží na skladě, které normálně se třeba prodává do 4 měsíců a nebo do 3 měsíců, je to tak na kvartál. A museli jsme uhradit závazky a hned jsme do toho vlastně museli stisnout a museli jsme propustit spoustu lidí, takže jsme vyplatili lidem nyní, zaplatili jsme závazky asi za 3 miliony. A byli jsme tak na nule, s tím, že by nám čokoláda expirovala, protože jsme ji chtěli jako využít a nechtěli jsme prodlužovat její expiraci, tak nás zapadlo, že by nebylo špatný, kromě toho, že ji budeme darovat, tak udělat balíček Dávej ber, který byl vlastně vymyslený tak, když někdo daruje dárek někomu, kdo dělá hodně pro společnost v té době, a to jsme řešili jenom v tu dobu první linii, ale řešili jsme kohokoliv, jak to byli lidi, kteří šili roušky nebo prostě pomáhali komunitě, takže dostane to samý i ten člověk. Takže jsme takhle rozdali a prodali, spíš rozdali než prodali, rozdali asi za 5 milionů a někteří lidi se začali vracet. No, prostě, abych to zkrátil, dostali jsme se do takové úrovni, že jsme to přežili do září a v září jsme začali dělat normálně zakázkovou výrobu a jelikož bylo všechno ostatní zavřené, tak jsme v podstatě se věnovali jenom korporátní klientele, trošku exportu a trošku B2C. Ale samozřejmě pořád ty hotely Duty Flíčka a ty hodně silní partneři, kteří nás do té doby živili, tak ty jsou vlastně teď úplně nuloví. Takže na to jsme reagovali. Jasně. Po Vánocích se nám podařilo vydělat docela dost peněz, aby jsme zaplatili dluhy. Vydělali jsme asi na první 2-3 měsíce provozu v tomhletom roce 2021. No a teď plánujeme tak 5 měsíců v mínusu, cca 300 tisíc až půl milionu měsíčně, protože nechceme propouštět lidi, určitý závazky máme, pořád jsou tam nějaký jako náklady na stroje, na nájmy. No a doufáme, že to se třeba od srpna, od září se odrazíme a to, co teď v úzovkách proděláme, takový startup, tak se nám zase vrátí zpátky. No. Takže nějak takhle fungujeme. Nahoru dolů. Nahoru dolů, jo. To znamená,
Nějak jste se poprali s tou první vlnou, nějak jste rozdali zásoby, které jste měli, nějak jste přestrukturovali ten obchodní model, postavili jste ho na tu současnou situaci. Podařilo se vám dostat do situace jako přeživšího, jo? Vydělat přes Vánoce nějaký peníze na to, abyste i do toho začátku toho letošního roku měli prostředky na to, abyste mohli fungovat. A říkáte, že jste v roli nebo v situaci nějakého startupu, kdy se to teďka bude nějak rozjíždět. Jo? Jak to jako očekáváte, že jako, jaký si děláte plány na to, na ten rozjezd nebo na tu budoucnost, jak to pojímáte strategicky? Tak já to tak jako říkám legraci startup, ale že startupy jsou většinou dotovaný, než začnou... Jo, takhle, že prostě jsme byli, nebo 15 let jsme firma v černých číslech, která neustále někam investuje a tenhle ten rok a čtvrt je prostě takový nahoru a dolů, kdy jsme prostě po většině času v červených číslech a teď prostě nějakých 5 měsíců určitě neočekáváme, že bychom byli v černých číslech, takže říkám, že to bude se dotovat, aby se nám to třeba vrátilo. Co plánujeme? No tak kromě toho, že jsme se ještě zaměřili na to, aby jsme komunikovali o mýtech v čokoládě a edukovali v té čokoládě, o čem je reálná hodnota tohohle produktu, tak jsme víc ještě se zaměřili na export. Hodně podporujeme naše distributory jak v Ománu, tak v Německu, kteří nám docela pomáhají. Jsme minimálně měli práci pro ty lidi, kteří jsou teď u nás stále zaměstnáni. A následně se budeme snažit, protože víme, že to funguje, oslovovat už naší klientelu docela nemalou, která je třeba v řádech pár tisíců z ciziny, jako to jsou státy, Japonsko, Německo, severní země, a budeme asi víc cílit i skrze e-shop, nejenom na českou klientelu, ale taky na zahraniční klientelu, přímo na konečního zákazníka, aby jsme naše čokolády nabídli víc do zahraničí, než jsme to dělali. Takže to bude ten jako business model bude asi dost odlišný od toho, co bylo před tou pandemií, jak to tak posloucháme. No nyní na tu dobu, než se vrátí turisti, tak věříme, že se jednou vrátí a ty prostory, které v centru Prahy máme a na letišti, tak pořád si je držíme kromě jednoho, ale je to samozřejmě za nějakých určitých podmínek hodně snížených, ale věříme, že do té doby, než se obnoví vlastně 4 z 6 základních kanálů, což jsou eventy, což jsou právě hotely, což jsou duty frýčka, což jsou, ježiš, co je to poslední, teď jsem mimo, ještě jedno, já už je těch kanálů je tolik, tak než se obnoví tyhle ty 4 kanály, které by tomu dopomohly, aby se to vrátilo zpátky, tak prostě budeme žít hlavně z onlineu, z exportu, a ze zakázkový výroby. Takže ne, takže vlastně tři jsou mrtví a tři jak tak fungují. Jo. Já se zeptám, jak jste to, tu etapu v podstatě krizového řízení po poměrně dlouhou dobu, jak jste to jako prožíval psychicky nebo psychologicky, psychicky spíš asi je správně, jak to, co to s váma dělalo, zjednodušeně řečeno? No, já mám asi štěstí, že jsem celkem ne jako cool, nemůžu říct, že jsem cool guy, ale že jsem celkem klidný a že když jsme otvírali náš obchod v Dubaji, následně jsme otvírali 2 obchody v Ománu, tak už se nám stalo tolik zajímavých fuck-upů, že tohleto jsem zvládám, jako zvládáme to dobře, my máme asi největší takový trošku issue s mojí ženou, že žijeme v 65-metrovém bytě, měli jsme začít stavět, kde máme pozemky na Šumavě, ale všechny peníze jsme vrátili do firmy, takže nemáme vlastně ani korunu, takže teď žijeme v 65-metrovém bytě s 2 dětma
a je to takový trošku stísněný. A osobně, jak já i Silva, si myslím, že jsme opravdu držáci. Mně se třeba stalo 4x, 5x za tu dobu, nevím, to je rok a měsíc. Tam byl třeba 2 hodiny trošku down. A když jsem si prošel takovou transformací, že přestože opravdu to, co děláme, miluju, takže na to nelpím. Nedalo by se nic dělat a prostě nejhorší jsme ten barák, který máme na Plzeňský, který jsme zafinancovali a náš, aby jsme ho prodali. Nejhorší by nás zůstali by jsme třeba ve 3/4 kolegů, kterých nás je teď, a přestěhovali bychom se do menších prostor. Ale věřím, že ten brand by zůstal, že ten brand neskončí. A to, že teď sedíme s proměnutím na zadku a že se ještě víc učíme pokoře, to vůbec není na škodu. Já myslím, že je to vlastně strašně vtipný. Tak vidíte, že chvilku jste označovaný za velice úspěšného podnikatele a za chvilku jste vlastně chvilku jste hero a potom jste zero. A je to během lusknutí prstů na základě vlastně nemožnosti skoro predikce toho, co se stalo. A nikoho to ještě nezajímá, že ta situace tady taková je. Už asi do té filozofické části. Takže dobrý, já myslím, že je to velká, velká možnost na mě pro můj osobní růst, abych si uvědomil, že jsou důležitější věci, než jsem jako nějak extrémně důležitý. Ta země se tady bude točit bez země i se mnou, tak to asi zvládne. No, tohle to jako řekl bych jako velmi zajímavý moment, to, jak k tomu přistupujete a vlastně to, že to vnímáte jako příležitost k osobnímu růstu nebo vyrovnání se prostě s tím, že to může být jakkoliv, že si člověk uvědomí, že vlastně ten úspěch může se ze dne na den vlastně zvrátit do nějaké úplně opačné polohy. Zdá se, že prostě k tomu přistupujete s nějakým jako nadhledem nebo odstupem nebo s legrací, nebo já nevím, říkáte tomu, že jste cool, nebo že jste klidnej, ale co to ve skutečnosti je za vlastnost, nebo jak by se to dalo popsat? Vy to krásně popisujete, to, co řeknu, tak to super pamatujete. Je to hezký to slyšet tom zpětně ještě od vás. Já jsem se nedělal nikdy moc věcí jako velkou hlavu. Jo. No. A když jsem napsal vlastně knihu Síla o tento tát, protože se dlouhodobě věnuju všímavosti, tomu, abych si byl vědomý sám toho, co třeba říkám, když s váma hovořím, tak většinou ta slova, která vypouštím, tak vnímám a poslouchám sám sebe, tak je to už docela dlouhý proces nebo životní proces uvědomování si, kdo jsem. No a dlouhodobě prostě vím, že nebo mám takovou filozofii, že nemusím chápat všechno k tomu, abych byl v pohodě. Prostě není potřeba, abych chápal všechny kroky třeba nynější vlády, není potřeba, abych chápal kroky mých partnerů biznesových, jak dodavatelů, tak zákazníků, a vlastně nekladu na sebe přímě toho, co nemůžu ovlivnit. A samozřejmě můžu ovlivnit to svoje nastavení, to jestli budu v radosti, to jestli budu nadávat, což taky dělám. Já neříkám, že já jsem beran, jo, za chvíli mi byly 40, 16, takže berani jsou dost, si myslím, takový spontánní a dost tvrdohlavý. Ale dovolit si to vlastně se sebe vyventilovat, ale samozřejmě s co nejmenším ublížením tomu okolí. No, mě to pořád zní, já to zase zkusím jakoby shrnout, jak to na mě působí. Vlastně, protože většinou se potkáváme s tím, že když člověk podniká, má nějaký biznis, zvlášť pokud ten biznis je v nějakém průšvihu, je nějak ohrožený, že je tím vlastně člověk pohlcený a je to jako by jeho život, je to jeho všecko
a vlastně nedovede si představit, že by to nefungovalo podobně. Tady já bych teda položil tu otázku, jako jaká je ta role toho biznisu v tom vašem životě, protože to cítím tak, že vlastně jako tam nějaká je, ale zároveň jakoby tam máte ten postoj, že vlastně no tak jako je to tam, ale v zásadě ten život je taky ještě i o něčem jiným, než jenom o tom biznisu. Tak dalo by se říct, jaká je ta role toho biznisu v tom vašem životě, a pak se přesuneme k tomu zbytku toho života, to znamená k těm filozofickým otázkám. Jste tam? Slyšíme se? Jo, teď jo, se slyšíme. Dobře, tak. Dobře. Takže možná to vyznívá tak, že biznis pro mě není důležitý, ale je to jinak. Jo. Ještě donedávna jsem měl pocit, přestože si myslím, že jsem nebyl takový egoista, abych to hrotil, tak jsem měl pocit, že víc ovlivňuji věci kolem sebe, nebo víc ten úspěch závisí na mě, než závisí na okolí. Myslím si, že teď to okolí ukázalo, že třeba v našem prostě biznise, který já chci stále dělat, protože věřím, že čokoláda je můj směr, a zatím jsem se nedostal k něčemu, co by mě bavilo tak, aby mě to doopravdy naplňovalo, tak si uvědomuji, že jsou chvíle, které já neovlivním. A to je jenom ten jako pohled na tu věc. Já ten biznis miluju a dělám pro něj všechno, abych ho udržel. Jenom prostě jsou chvíle, kdy vidím, že třeba jednotka vynaložené práce před dvěma lety třeba se proměnila ve tři jednotky něčeho, a já jsem to mohl investovat, mohl jsem to darovat lidem, mohl jsem nějakým způsobem s tím nakládat. Teď vidím, že moje jednotka vynaložené práce, a to je třeba 10-12 hodin denně minimálně, který pracuju, tak prostě je 0,1 jednotky výsledný. A je to vlastně strašná frustrace na úrovni finanční, nebo na úrovni té vynaložené energie. A proto říkám, že i když udělám jakoukoliv věc, a to nemluvím o tom, že děláme ještě spoustu chyb, jo? Že samozřejmě zpětně bych mohl říct, už před rokem jsme mohli něco dělat jinak, před půl rokem jsme mohli něco dělat jinak, tak ale i přesto vidím, že i kdybych udělal úplně nejlepší možný řešení během tohoto roku a čtvrt krize, tak bych stejně jako na té startovní čáře, na který jsme byli díky tomu nastavení, který jsem popisoval na začátku, tak by jsme byli třeba na 30% obratu roku 2019 a ne na 22% obratu 2019. Jo? Jo, zatímco kdybych samozřejmě, a to já vůbec neříkám s žádnou záští, ale kdybych třeba vybudoval biznis v roce 2017, který by byl založený na e-commerce, nebo by byl založený na farmacii, nebo by byl založený prostě na něčem jiném, ještě turistický průmysl, nebo něco jiného, tak by se třeba dařilo daleko líp, ale zase bych neměl tuhletu zkušenost, no, tak každý si z toho teď něco berem, ale ten můj to moje přání, aby náš biznis vydržel, aby jsme mohli ho předat našim dětem, nebo aby jsme z toho pro druhou generaci, je pořád velice silný a je to směr, kterým chci jít, a zatím nevidím žádný jiný směr. No, jako já jsem to nechtěl pojmenovat, nebo nemyslím si, že by to bylo o tom, že ten klid vyvěrá z toho, že na tom člověku jako nezáleží, že je mu jako jedno, jak to dopadne. Jo? Já si naopak myslím, že ten klid může být postavený právě na tom uvědomění, že ať ta vlna bude jakkoliv jakoby silná, ať jakoby to poškození bude větší či menší, a v každém případě prostě je nevyhnutelný poškození toho biznesu, takže si člověk uvědomuje, že má nějaký základy, mezi který teda především patří ta jeho vůle a odhodlanost jako v něčem pokračovat, jsou to jeho znalosti, jsou to jeho zkušenosti, že vlastně jsme tady o tom mluvili minulý týden s Šárkou, která
prostě musela jít do insolvence, protože prostě podnikala v cestování a samozřejmě to zkrachovalo. A ona prostě ví, že dřív nebo později se k tomu vrátí, protože to má v sobě, protože prostě tam má nějaký základ, na kterých to zase znova postaví, jenom neví, jestli to bude za rok nebo za 3 roky, prostě ví, že prostě pak se k tomu začne vracet. A že vlastně ten klid může právě jako být výsledkem toho, že si uvědomuju, že i když to nemám v ruce a i když to poškození a ty problémy se na nás valejí a i když ještě nevíme, jak to dopadne, takže na druhou stranu víme, že ty negativní vlny někdy asi jako skončí a někdy se zase otevře ten prostor pro to, aby jsme pokračovali nebo začali znova v budování toho biznesu, jo? Tak dalo by se to takhle jako souhlasili bychom spolu, kdybychom to takhle jako pojmenovali, jo? Takhle, tak my jo? Proto si necháváme jo? Třeba i ty obchody v centru jo? Prahy, jo? Protože věříme, že budeme jo? Zase jo? Jako nabízet čokoládu v centru Prahy nedokázal bych si představit, že bychom je pustili, aby tam místo toho byly větnamské večerky. No, je přesně tak, jo, já si dokonce myslím, že jakoby jedna z nejvýhodnějších strategií pro přežití této pandemické doby v tom biznesu, pro ty biznesy, které prostě opravdu se museli zavřít, tak jedna z nejlepších strategií z mýho pohledu je jako jít do nějakého zimního spánku, do nějaké hibernace vlastně, jako nesnažit se utrácet všechnu energii na něco, co stejně nebude mít výsledky v tuhletu chvíli, ale zachovat si nějaký ty základní klíčové životní mechanismy, schovat si je někam, až budou ty podmínky příznivější a pak se z toho zimního spánku zase jakoby probudit, jo? To znamená ochránit si ty základní hodnoty, na kterých pak budu moc jakoby stavět, až k tomu budou zase příhodnější podmínky. Takže to je můj takový názor na jak si obecně některé ty biznesy, které prostě nemají vlastně šanci jak si silou vůle vzdorovat v té situaci, protože prostě je příliš jako nepříjemná, příliš hluboká, příliš dlouhá. No. Souhlasím. No, dobrý. Zase každý má nějakou výchozí pozici, když měl někdo 5 zaměstnanců nebo byl třeba živník a to zase neříká, to je z mojeho jako trošku ignorantského pohledu, protože neznám všechny situace, tak je to jiný, než když máte 50 zaměstnanců, 30 propustíte a máte prostě na sebe barák, který koupíte půl roku předtím, jak ta krize začne. Jo. Prostě to jsme. Prostě by se měli třeba blbý načasování, no. Ten barák bych ani nekupoval za 35 milionů a neprofinancovával bych ho, kdybych věděl, že bude tady ta situace. No, tak to je jasný, že jo. To jsou kdyby na to se úplně jako nehraje, ale to jsou prostě, to je asi ten fakt, že vždycky prostě z toho lidského hlediska, z toho filozofického hlediska, ať to řízení rizik uděláme sebe líp, vždycky se může stát něco, co úplně jako nemáme pod kontrolou, jo? Prostě to v nějaká uvozovkách vyšší vůle, která vždycky do toho života může přinést něco, že prostě na to nejsme jako zrovna ideálně připravený z hlediska toho biznesu. No. Ale to je možná dobrý poučení. No tak jako je to určitě přesně tak, je to zase vlastně jako zpátky k té otázce, proč ten biznis ten člověk dělá, že jo? Dělá ho proto, aby byl větší a vydělával víc a víc a víc, aby se mu jenom dařilo, nebo to dělá proto, že tím chrání nějaký hodnoty, nebo že se nějak rozvíjí, že se má možnost poučit, že má možnost projít těma krizema, které nastanou, jo? Což je, řekl bych, jako naprosto takový klíčový moment, že je to teďka taková jako hodně tvrdá testová situace. Lidi si musí rozmyslet vlastně, jako co jsou, jako jestli v tom chtějí pokračovat nebo nechtějí, kolik jsou ochotní do toho obětovat, nebo jestli se na to radši vykašlou. Jo, takže ano, souhlasím s tím, že to je poučení. No. Mně se tady strašně líbil jeden příběh a někde jsem to četl od jednoho asi mudrce, že popisoval takový ten právnický mozek a to vlastně jakým způsobem my jsme si zvykli vlastně na všecko najít nějaký řešení a vlastně, že máme strach z toho, že se nám něco stane a proto se vlastně můžeme proti všemu pojistit, protože jakoby máme z toho strach,
A jak to přirovnával na nějaký biblický příběh s Ježíšem, že vlastně v době zákonu šli za Ježíšem a on jako hlásal lásku ke všem a líbilo se mi tam, že ho chtěli dostat na to, že vlastně jako nějaká žena zřešila. Oni chtěli, aby Ježíš řekl, že tu ženu, protože nedodržela zákon, tak aby ji ukamenoval. No a kdyby vlastně řekl tohle, tak on zase se by se zpronevěřil k tomu hlásání té lásky, takže by zase on byl na tom špatně. No a on vlastně řekl super věc, jo, jako ty, který si, a vlastně všechno to jako vychází ze strachu, jo, protože chceme být neustále pojištění a bojíme se toho právě, jak jsme se bavili o tom, že by se stalo něco zvenčí, co nemůžeme ovlivnit. A mně se líbilo, jak on tam odpověděl, že řekl, ty, který si nespáchal hřích, tak choď kamenem, jo. Takže to je vlastně to, co teď se děje, jo. My pomáháme vlastně eliminovat všechny chyby, anebo zároveň chceme mít odpověď na otázku, proč se nám to děje. Ale vlastně to nejdůležitější, to je to poučení, o kterém jsem mluvil, tak tomu vlastně si z toho neodnášíme. A i teď jako společnost na to doplácíme, že? Doplácíme na co? No na to, že neustále tady šíř, jako neustále vlastně, ať mám biznis, nebo ať mám osobní život, tak mám neustálej vlastně jako strach a nechávám se vlastně ovlivňovat tím vnějším okolím a nejsem v tom klidu, právě v kterém jsme se jako bavili předtím. Že byste se ptal na to, jakým způsobem k tomu, jak se k tomu stavím, k tomu biznesu, a já se k tomu stavím v klidu a s tím, že to poučení je úplně ten nejzákladnější bod, který se tady vlastně, který se musíme naučit, aby jsme mohli třeba dál, že jo. A vy jste říkal, že je to mohlo dotáhnout a tak dále, takže proto mi to evokovalo. Takže se to možná Ne, vůbec. Já se k tomu chci dostat právě trošku jako blíž a trošku jako hloubš. Pojďme si teda říct, vy se zabýváte těmahle životníma, filozofickýma otázkama, píšete blogy, knížky, já nevím, co ještě v tom všechno děláte, jste storyteller, o čem píšete, co se snažíte lidem komunikovat, sdělit? Něco nejvíc, já jsem byl velký idealista českého národa, jo. Ještě do nedávna já jsem cestoval docela hodně ze světa, jak s rodičema, tak sám, byl jsem 2 roky na Kubě a 4 roky v Číně s mámou, která je diplomatická doktorka, byla, a pak jsem byl ve Španělsku rok, v Turecku rok, v Anglii, jsem taky byl rok, takže jsem hodně cestoval a měl jsem takovou představu českého národa, že jsme extrémně schopní jedince tady, ale já jsem měl představu, že jsme prostě úžasní ve všem. Jo. No a můj prastrýc byl válečný veterán, který byl vlastně v záložní jednotce antropoidu a měl zabít Heidricha, kdyby to nedopadlo. A vlastně dopadlo to teda v tom historickým tak to dopadlo, takže ho schodili až v 44. A potom ho zavřeli do uranových dolů, potom vlastně nemožili takový ten strašný jako osud toho vojáka. No a ten mě učil hodnotám, učil mě respektu k ostatním, učil mě k velký pokoře, když ne vždycky jí mám. Ale učil mě k ní a učil mě k vděčnosti za to, že máme mír a nesoudit lidi. No. A když já koukám teď na tuhletu vyeskalovanou dobu, která vlastně poukázala na to, co já jsem si myslel, že ten národ v sobě má a že jsme opravdu vyspělejší, tak tady ta doba ukázala, že ta demokracie je velice mladá, takže jsem ještě o to víc cítil a cítím, mluvit o tom, že je potřeba pro naše děti, protože mám 2 děti, něco dělat a mluvit o tom a být víc občansky angažovaný, protože pokud by to mělo jít tímhletím směrem,
že my tolerujeme to, co jsme před 2 lety netolerovali, tak a za 2 roky budeme zase tolerovat, co netolerujeme teď. Takže tady za 10 let nebudu chtít žít. A já tady chci. Takže proto to cítím jako určitou občanskou povinnost, i když nemám let, ale ke mně ty zprávy docházejí, tak mám pocit, že minimálně lidé, kteří jsou schopni číst mezi řádky, aby měli slušně, neagresivně poukazovat na to, co už je trošku over, aby nás to nepřerostlo a zase jsme neposunuli ten práh naší tolerance trošku níž. No. To znamená, snažíte se být aktivním odporem vůči věcem, které se vám nelíbějí, a snažíte se vyzývat nebo podporovat lidi, aby taky trošku brali věci do svých rukou. Rozumím tomu dobře, že o to jakoby jde o nějakou, o to vlastně jakoby, že dějou se věci, které se nám nelíbějí, a teďka asi úplně nejhorší varianta je reagovat na to tak, že budeme jenom jako křičet a stěžovat si a nebudeme s tím nic dělat, že jo? To znamená asi jako je dobrý se zamyslet, a teďka ono to není jenom samozřejmě třeba o volbách, i když často se to takhle jako redukuje na to jako dobře, je to o politice, za koho jsme si zvolili, toho máme, ale já si taky myslím, že vlastně ten životní prostor, který si vytváříme kolem sebe, není úplně tak definovaný tím, kdo skončil na pozici premiéra a prezidenta a prostě v nějakých konkrétních funkcích, ty jsou poměrně daleko, ty udávají nějaký celkový rámec toho klimatu, jo? Ale to, jak se k sobě chováme v tom užším kruhu, jak vlastně dovolujeme ostatním lidem, aby s námi zacházeli, to je do velké míry výsledek toho, jak se chováme v tom svém vlastním prostoru. A já si taky myslím, že asi je jako dobrý, než teda jenom nadávat a být nespokojený, tak se vzájemně podporovat v těch, jak říkáte, občanských aktivitách, ale zase si myslím, že jako by bylo fajn, kdyby jsme si nehledali nějaký zástupný věci, které prostě nás v zásadě nezajímají, ale jdeme tam protestovat jenom proto, že prostě tam máme tu možnost protestovat. A kdyby jsme opravdu jako vzali ty témata a ty oblasti, které jsou pro nás důležité, a snažili se v rámci svých možností, jak to děláte vy, píšete knížky, já nevím, co ještě dalšího, komunikovat, že takhle, jako já si to představuju takhle a nelíbí se mi, že to je takhle a jsem ochotný pro to udělat tohle to a tamhle to. A že jako vlastně ta občanská společnost ze spoda, nebo ta možnost budovat si ten lepší životní prostor jako ze spoda, od těch maličkostí, je prostě otázka opravdu našeho rozhodnutí jako každého vlastně jednotlivce, jo? Jako já to tak aspoň vnímám, no? Co myslíte? Jo, přesně jak to říkáte, to o tom, že my jsme nějakým způsobem, nebo já to tak vnímám, že samozřejmě, a neidealizuji západ, jo, ale že na západě třeba úloha podnikatele je jiná, než je tady. My samozřejmě jsme se tady procházeli těma devadesátkama, procházeli jsme si různýma osmičkama v našich letopočtech, které nás dost formovali. A já si myslím a vnímám, že na neštěstí podnikatel jako takovej, nebo jako živnostník, kdokoliv, že už nemá tady jenom úlohu vydělávat peníze pro sebe a pro tu malou komunitu, ale doopravdy být nějaký prostředí, a kromě toho, že by teda měl dávat nějakou rozumnou službu, minimálně rozumnou, nebo lépe obohacující službu, tak by měl mluvit o tom reálném příběhu, co on přináší. A to samozřejmě může potom, když to začne dělat každý druhý podnikatel, a každý druhý třeba ještě, nebo já nevím, já věřím, že většina podnikatelů, kromě toho, že tu svoji práci miluje, tak ji dělá fér, tak bude mluvit o tom, jak je to náročný, že to není jenom o tom, že firma má vydělat peníze, což je ten tady představa některých lidí, nebo že podnikatel má 5 aut a
obměňuje každý rok a jezdí na dovolenou. To je prostě nesmysl. Já jako asi každý další podnikatel žiju svojí prací 24 hodin 7 týdnů. A myslím si, že většina z nás to má docela těžko vydělaný, nebo minimálně jako časově, že nemá veliký honorář za hodinu. A že prostě by bylo dobrý, aby se o tomhle hovořilo, hovořilo se o tom výnosu podnikatelů a taky o tom, co by podnikatelé na druhou stranu měli sami na sebe nakládat, aby ta hodnota, já nevím, třeba paťovská, když to teď vezmu, jako to je jako ideál, tak aby ty hodnoty, aby tady nedošlo k tomu morálnímu úpadku, tak aby jsme cítili a nějakým způsobem navazovali na ty silné osobnosti minulosti. No. No, mě jako napadá, já jsem o tom i dneska přemýšlel v souvislosti s těma Velikonocema, že vlastně jedna rovina je ta třeba, že jaksi firmy a podnikatelé ve světě stavějí svůj biznis na těch základních kamenech vize, mise, hodnoty, to znamená ten biznis, jak si se staví pro to, aby něco přinášel lidem, aby něco přinášel společnosti, aby nějak měnil svět, jo, nebo aby pomáhal jeho fungování. Jo. Není tam vlastně jakoby primárně ta definice toho, že je to jenom o tom, dělat, co vydělává. Jo. A druhá věc je, že my tu máme takový jako v oblasti vlastně té víry a náboženství nebo vlastně toho jakoby filozofického ukotvení takovou jako mezeru, že vlastně jakoby tuhle tu oblast, jo, protože i v tom podnikání může a ve světě nebo biznismeni ze světa často tam tu otázku toho nějaký ukotvení v nějaký víře, v nějakém náboženství jako akcentují nebo je pro ně nejenom důležitá, ale zároveň jako opěrný bod vlastně pro to, co dělají v životě a tím pádem i pro to jejich podnikání. A my v tom jako tady v Čechách taky nejsme moc jakoby silný, jo. Asi tyhle ty dvě věci spolu souvisejí. Úplně nevím, kde se to vzalo, proč vlastně jakoby tato ta rovina se v té diskuzi nějak jako ignoruje, nebo neumíme s ní zacházet, neumíme vůbec o ní mluvit, ale přijde mi, že tady jako je takováhle. Ne, vykořeněný, co se týče víry, já nehodnotím, jestli to dobře nebo špatně, nehodnotím to, jak to děláme teď. Jo, teď zase neslyšíme my vás. Teď zase neslyšíte vy. Jo, už zase slyšíme. Už zase slyšíte. Že jsme si to idealizovali celkově a na základě toho jsme vytvořili tady nějaký paskvil, včetně toho, že ani ty kořeny, jak jste zmiňoval, jak v tom, aby ten směr té firmy sám o sobě byl hodnotnější tím přesahem. A stejně tak samozřejmě jsme vykořenění na základě těch tradic, které tady byly, ale za komunismu se to hodně potlačilo i předtím. To není jenom jako na komunismu, ale celkově se tyhle ty hodnoty potlačily. Takže my jsme takový národ, teď, který samozřejmě se tam dobrý jako systémově plácá, jelikož jsme pořád mezi tím soukolem toho západu a toho východu a sami kam víte, tam plášť, no. Je to takový náročný sám někdy, no, jako s tou českou kulturou. Ale já jsem se chtěl spíš zeptat, když máme už jenom, jestli tam, já se nechtěl zeptat ještě dámy, ale nevím, jestli nám do toho ano, nekecáme. Pojďme vyzvat posluchačstvo, ať se zapojí, ať nám něco řekne, nebo ať se na něco zeptá. Dámy a pánové tu nejsou, pojďte nám něco říct. Tak já bych chtěla teda moc poděkovat, jsem ráda, že Petra slyším takhle naživo, zatím jsme si jenom dopisovali a pro mě je moc důležitý, že vlastně kromě toho, že v těch čokoládách, který jsem teď poprvé ochutnala, takže jsou nejenom kvalitní kakaový boby, je tam ta skvělé řemeslné zpracování, ale stojí zatím ještě takové myšlenky a filozofie vlastně toho, kdo tu firmu postavil, tak to je pro mě teda jako úžasná přidaná hodnota. Takže klobouk dolů a děkuju za to. A ještě mi to, vlastně díky tomu budu ještě víc přemýšlet o té své přidané hodnotě, kterou v tom svém projektu
prostě chci předávat, tak moc děkuji za dnešní rozhovor. Mm-hmm. No, my děkujeme také za komentář a za děkování. Tak, jestli nejsou další otázky, tak pojďme to pomalu směřovat ke konci. Petře, čím to uzavřeme? Pojďme dát nějaké poselství, nějaké nakopnutí, nějakou myšlenku na závěr. Já to nějak tak vnímám pořád dokola, tu myšlenku jsem si dal do hlavy, nebo ne do hlavy, ale fakt ta cesta. Teď zase to vypadlo, zase. Jo. Teď dobrý, teď dobrý. Dám si to blíž pustu. Jo, dobrý. Tam, je to slyšet? Teď jo. Jo, že ta myšlenka není nic novýho, ale už jí tak 2 roky aplikuju doopravdy velice často, nebo vlastně každodenně. A je doopravdy, že v nynější záplavě často jak jako nesmyslných informací ze strany jedné, tak třeba i vyeskalovaných informací ze strany druhé, nějaký konspirační, kdy ty nůžky se strašně rozevírají a chápu, že jeden extrém, který k nám třeba přichází ze strany vlády, přináší druhý extrém ze strany lidí. Já jsem někdy taky z toho smutnej, ale že my bychom doopravdy se měli vrátit k tomu, že řešme jenom to, co můžeme my ovlivnit, jo? A vykašlat se na věci, které my nemůžeme ovlivnit a vlastně si nedávat ani to přímě, že je musím pochopit. Já si v nynější době doopravdy nemůžu pochopit, proč se dějou války, nemůžu pochopit, proč je ve světě dětská síla, nechápu, proč je hladomor, nechápu, proč musíme být tak konzumní a dovoluji si to nechápat a tím pádem vlastně dávám spoustu, nebo neodevzdávám tu svoji osobní moc, jako to říká v té hře Jaroslav Duše ve 4 dohodách, ta hra je krásná, tak neodevzdávám svoji osobní moc. A to je pro mě tak silný a tak důležitý, že potom můžu prostě se věnovat pro mě smysluplným projektům a tomu, abych měl sílu pořád být člověkem. Takže asi tak bych to Takže neodevzdávat svoji moc a mít sílu věnovat se svým projektům a zůstat člověkem. Přesně. Super. Petře, já myslím, že už není potřeba k tomu cokoliv dodávat. Já vám moc děkuju, že jste se zúčastnil mýho pořadu, že jsme to nahráli, že jsme si popovídali o tématech, které jsou daleko jaksi za biznisem nebo pod biznisem, v těch jeho základech, že jsme šli do tohohle přesahu. Já vám přeju hodně štěstí, ať se to daří tak, jak si to přejete a doufám, že budeme mít příležitost zase někdy pohovořit a rozvinout ty myšlenky dál. Mějte se krásně. Děkuji, moc si to vážím a doufám, že někdy přijdete na čokoládu. To nepochybně přijdu. Já děkuji i posluchačům, loučím se s nima a příští neděli vlastně tady máme už domluvené další hosty, další téma, takže se tu taky stavte. Mějte se krásně, hezký večer. Mějte se, pěkný večer. Díky, naschledanou.